Tak těším se, protože podařilo se nám první kolo vlastně doma vyhrát, což byl určitě dobrý start a teď je potřeba se nachystat dobře na tu Olomouc a bylo by dobré, kdybychom to znovu zvládli doma. Musím se přiznat, že pár chvílek jsem tam viděl, takže ne úplně celý zápas, ale něco jsem viděl, určitě nepříjemný soupeř a nečeká nás zase nic jednoduchého. Tak určitě bych to viděl podobně, jak ten domácí zápas neinkasovat z dobré defenzivy a dopředu. Si myslím, že jsme schopni něco vymyslet. Olomouc zvládla první zápas, myslím si, že podali dobrý výkon se Spartou, měli hodně těžký zápas, ale samozřejmě jsou to ty první ligová kola, mají s těžkým soupeřem sice jenom bodík, ale podle hodnocení, nebo podle průběhu hry možná měli o něco k vítězství i blíž, i v závěru třeba mohli inkasovat, ale nás čeká určitě těžký zápas. Věříme, že přijdou diváci, je to moravské derby, v tabulce máme stejně bodů. Na co si dát pozor, tak Olomouc trošku mění rozestavení, jsou i schopni během zápasu si myslím měnit rozestavení, ať už na tři obránce, na čtyři obránce, ale myslím si, že velmi dobrou formu mají teď jejich oba útočníci, ať už Mojmír Chytil nebo Rusek.